Právem se stanoviskem klubu pan poslanec Patrik Nacher. Prosím, pane poslanče, nebo ještě dobré. Prosím, pane poslanče. Tak, vážený pane ministře, paní předsedající, dámy a pánové, já vítám, že pan ministr si vzal bloček na poznámky, protože jsem rád, že potom, abych to tak nazval, ty tři dny po tom politickém doslova pornu se dostáváme k nějakým obsahovým věcem, k číslům a podobně. Než se pustím do toho rozpočtu, několik poznámek. Já bych poprosil kolegy z vlády, oni se asi nezvykli, že se změnila ta role, oni jsou v koalici, my v opozici, my se ptáme, vy odpovídáte, já jsem si tady dělal poznámky, často místo těch odpovědí jsou jenom reakce nebo nějaké útoky, případně nějaké nepřesnosti. Jednu z nich tady teď zopakoval pan ministr průmyslu, ona už, já jsem ji zaznamenal od jednoho koaličního poslance na Twitteru, že my jsme tleskali, když pan prezident říkal, že by zrušil všechny ty výjimky. To není pravda, my jsme tleskali úplně v jiných momentech toho projevu a to je přesně to, čím to začíná. Že tady vznikne takovýhle nesmysl a na ten se potom reaguje, že my bychom chtěli zrušit všechny ty výjimky a dali jsme to najevo tím potleskem. Ne. Byste to teďka zopakoval a bylo to a je to na Twitteru jednoho poslance. Já začnu jednu větu pozitivně, kterou jsem zaznamenal v projevu, dal jsem si poznámky poctivě pana ministra financí i pana premiéra, že se nebudou zvyšovat daně. Tak to je dobrý, to bych podepsal. To je jedna věc, za kterou bych vás ocenil. A v této chvíli, to je taky si myslím asi pro tuto chvíli poslední věcí, která je pozitivní. Zároveň jsem rád, férově, že tudíž nebudete opakovat tu strategii z roku 2012-2013, kdy byla podobná krize, jako je teď. To je zase odpověď na pana zpravodaje. Když jsme si měli vzpomenout, co bylo před 10 lety, tak já bych mu řekl, aby si vzpomněl, co bylo před rokem, před dvěma. Nikdy se nestalo, že by byla zavřená celá ekonomika. Nejenom v České republice, v Evropě, ve světě. Zpřetrhané všechny vazby obchodní. Nemohli jsme se tady pohybovat. To teda bylo mnohem, si myslím, horší. Dokonce, ale bych řekl, i psychologicky, psychicky pro ty lidi, než to, co bylo před 10 lety. Kdyby se to dalo nazvat klasickou, takovou finanční krizí, která se čas od času vrací. Tohle to bylo úplná novinka. A tehdy já si vzpomínám, že se daně zvyšovaly. Proto jsem to podtrhl. Zvýšila se třeba daň z převodu nemovitosti, pak se to jmenovalo daň z nabytí nemovité věci, z 3 na 4% a 1 procentní bod. A pak si pamatuju tamhle svého ctěného kolegu Vojtěcha Munzara, který když byl v opozici, tak to asi 75krát tady navrhoval zrušit. Nakonec jsme to zrušili, když bylo ve vládě hnutí, ano. Stejně tak jako před těmi 10 lety docházelo k takovým škrtům, jako že třeba příspěvek na péči, pro ty úplně nejpotřebnější, co si vzpomínám, z 2000 na 800 korun. Takže já jsem rád, že tyhle ty věci, že nebudete opakovat. Tady ještě, než půjdu k těm číslům a k dotazům konkrétním, pan premiér řekl, že předchozí vláda byla populistická politicky i finančně, aby hned následující větě se pochlubil, že tato vláda, že u této vlády dojde k nejvyššímu zvýšení důchodů. No tak zaprvé je potřeba říct, že se tam spouští automatismus, že bych skoro řekl, že vám nic jiného nezbyde, když je inflace pod 10% nebo kolem 10%, ale mě tam zarazilo, že to bylo ve dvou větách po sobě. My jsme byli populisti, vy populisti nejste, ale zároveň zvýšíte důchodcům důchody nejvíc za posledních 30 let. Samozřejmě v těch projevech se linuly některé věci. Já tomu politicky rozumím, jak je na tom teďka ta vláda špatně a musí to celé napravovat, tak já tady řeknu několik čísel a ukazatelů, aby jsme věděli ten kontext. V roce 2013 nezaměstnanost kolem 7%,
2021 2,8. V roce 2013 byla Česká republika na 9. místě, pokud jde o zadlužení k poměru HDP s EU, minulý rok na 6. místě. Průměrné platy mezi rok 2013 do 2021 ve veřejném sektoru stouply z 24 tisíc na 37,5. Doufám, že mě nebudete chytat na korunu. Stejně tak jako důchody mezi roky 2013 z 10 tisíc 970 bezmála 11 tisíc na 15 350. Z toho také plyne i pocitově, že podle různých žebříčků těm lidem i přes ten šílený covid, který trápí vás i nás, tak se tady žilo lépe. Když jsem se díval na pocit bezpečí, tak v roce 2013 jsme byli na 14. místě jako Česká republika, v roce 2021 na 9. místě. Stejně tak index štěstí, můžeme si o tom myslet cokoliv, ale je to prostě nějaký subjektivní pohled těch lidí. Tak v roce 2013 Česká republika byla na 39. místě, loni na 16. To znamená prokazatelně, je tam výrazný posun. Ty první věci byly čísla, to asi nějak neobejdete. To druhé byly pocity lidí, kteří tady žijí. A to si myslím, že je dobré brát jako zpětnou vazbu. Pan ministr ve svém projevu řekl hned v první větě, že ten rozpočet je odpovědný a protiinflační. Napsal jsem si. A abych na to reagoval, tak jsem ten čas věnoval tomu, abych mu nabídl zrcadlo a zpětnou vazbu, že podle mě odpovědný není, a vysvětlil, co já si myslím o té vaší protiinflační politice. Tu debatu jsme začali už na rozpočtovém výboru. Začnu tím, že je ten rozpočet odpovědný. Tak bych se zeptal, vůči komu. Já jsem si seřadil ty kapitoly jednotlivé státního rozpočtu od té, kde se neškrtá, to je ten zelený řádek Ministerstvo práce sociálních věcí, to jsou ty důchody, až po to červené, kde se škrtá nejvíc. Kupodivu Ministerstvo dopravy, SFDI, což je docela zajímavá věc. Předpokládám, že kolegové, odborníci se tomu budou věnovat, jak se tady bude do budoucna stavět. A z tohoto je patrné, že se škrtá ve všech položkách, asi v 8 řádcích je nula, kancelář prezidenta, poslanecká sněmovna, senát, ústavní soud a tak dále a tak dále. A jediné, kde to jde nahoru, je úřad vlády. Já jsem to už komentoval několikrát, odpovědí bylo, že to je kvůli předsednictví, zároveň ale všichni víme, že to je kvůli třem novým ministrům, 74 místům, které jsou na úřadu vlády. Ale já to tady zmiňuji především, že to je symbol. Protože když se všechno škrtá a jediné, kde to jde nahoru, je úřad vlády, tak je to pro ty lidi symbol. Zvlášť, když se škrtá v takových oblastech, jako je zdravotnictví třeba. Když jsme tady poslední dva roky, furt tady máme ten hadr na obličeji, tak to prožíváme citlivě. A všude se škrtá a na úřady vlády to jde nahoru. Je to za mě symbol, vy si to obhájíte, v pořádku. Druhá věc, odpovědný rozpočet, odpovědní politici. Já jsem se podíval, co jste všechno slibovali, jak to proškrtáte před volbami i těsně po volbách, a našel jsem čísla, třeba mě doplníte, mezi 60 a 120 miliardami. 120 miliard řekl pan ministr Stanjura, 60 nejméně pan ministr vnitra Rakušan. Ve výsledku je to nakonec o 30, necelé 34,5 miliardy, takže jsme skutečné škrty, takže jsme na polovičce toho, co jste chtěli škrtnout. A já srovnávám výdaje, které byly připravené v tom rozpočtu předchozí vlády, a výdaje, které máte vy. To tak je. To jsou jasná čísla. Což mi připomíná to, co jsem já měl u dotaz na pana ministra, a on ho tenkrát odpověděl, proč jste neoprášili svůj vlastní pozměňovací návrh, když jste byli v opozici, kde jste škrtli 80 miliard. Loni. To byl váš pozměňovací návrh a měli jste šanci ho oprášit. Abyste odpověděl, že byste ho oprášil, ale koaliční partneři
koaliční partneři s tím nesouhlasili. To byla odpověď a bylo to v momentě, kdy jsme tady projednávali důvěru vlády. Třetí poznámka k tomu odpovědnému hospodaření a rozpočtu. A zase už jsme to začali na rozpočtovém výboru, těch 14 miliard nižších plateb za státní pojištěnce. Tak zaprvé je to přesně to, co jste kritizovali vždycky na těch předchozích vládách. Já si pamatuju tu digitální daň, že je v rozpočtu ty 2 miliardy, ale přitom ještě to schválené není, ten zákon. Jenom připomenu, že on tady byl ve druhém čtení. Novum tohohle z toho je, že to tady ve sněmovně zákon, který to umožňuje, ani není. Pravděpodobně jste říkali, že to budete projednávat na vládě příští týden, ale není to tady. Takže vy počítáte s nižšími výdaji, ale ten zákon v poslanecké sněmovně ještě není. Ten symbol, a to je přece u politiky důležité, je tam ta druhá nožička této věci, že zrovna v tom zdravotnictví, které si prošlo tím očistcem kolem covidu, tak zrovna tam stát bude za státní pojištěnce posílat o 14 miliard méně. A to mně nepřijde jako dobrý signál, když zároveň říkáme a chválíme zdravotnictví a zdravotníky, že jsou v té první linii. Čtvrtá poznámka se týká čistě mé oblasti ochrany spotřebitele. Když se podíváte na kapitolu 349 Energetický regulační úřad oproti původnímu návrhu, je tam méně o bezmála 15 milionů korun. Já připomenu, že od 1.1. platí nový zákon, který řeší třeba ty zprostředkovatele. My tu agendu na ty mimosoudní orgány, jako je třeba ERÚ, tak navyšujeme, snažíme se více chránit spotřebitele. Byla tady na tom shoda, ku podivu, v tom minulém volebním období. Vy to máte ve svém programovém prohlášení, ale tady máte u takovéto věci o 15 milionů méně. Stejně tak jako u kapitoly 328 ČTU, kde to je dokonce o 1,525 miliardy nižší. Tam je to dáno tím, že vy tam nemáte tu 1,5 miliardy pro poštu za tu univerzální službu. Na to už jsem se ptal pana ministra, jak to bude dělat, když ta pošta bude mít na tu 1,5 miliardy nárok, jak to dopadne. On říkal, že k tomu nedojde, tak to by mě docela zajímalo, protože vím, že minulé volební období se o to vedl docela litý boj a já jsem to sice nepodpořil, ale prostě ta 1,5 miliardy dřív nebo později někde vyhřezne. Ale i přes tuhle, kdybych to škrtl, tak je tam pokles o 25 milionů korun. Zase připomínám novelu ZEKu, zákon o elektronických komunikacích. Zase větší povinnosti na ten úřad, větší ochrana spotřebitele, ale přitom ten rozpočet bude a je sesekán. Dále tam samozřejmě najdeme škrty v ministerstvu zdravotnictví téměř 6 miliard, SFDI 7,5 miliardy, to mi nejde zase k sobě s tím, tou prioritou investic, MŠMT 5,2 miliardy, ale k tomu, k těmto škrtům se určitě vyjádří moji kolegové, kteří se tomu odborně vyznají. Pokud jde o tu část protiinflační, pane ministře, my jsme tady měli na rozpočtovém výboru tu debatu i s šéfkou Národní rozpočtové rady, která vysvětlovala, co je to ten rozpočet. A v zásadě jsem z toho pochopil i z úvodního projevu pana ministra Síkely při důvěře vlády, že vlastně ty naše kompenzace byly takové plošné a že jsme vlastně tím my započali tu inflaci. Já tady teďka nebudu opakovat ty teorie, že když se někomu poskytnou peníze, není pod tím žádný výkon, tak se posouvá ta spotřeba, kterou pak není za co utrácet. Já to teďka tady zrychlím, ať nezdržuju tu teorii, a tím vzniká ta inflace. A je to začátek. Já v teoretické rovině bych s tím souhlasil, ale tady si myslím, že ten příklad pokulhává, je to špatně. A já tady připomenu to, co jsem vám v
obecné rovině řekl na rozpočtovém výboru a to, co jsem si potom našel. Že totiž současná koalice, bývalá opozice, to je pro vás, pane ministře, že vy jste tady nový, tak to byla právě ona, která tady navrhovala často kompenzace, návrhy, dotace, bonusy, které byly větší než to, s čím přišla vláda. A to je potřeba připomenout, když už teda se tady bavíme o tom, že ty kompenzace byly plošné, zbytečné, široké a vedly k té inflaci. A já jsem si tady pro vás vybral, já to pak panu ministrovi dám, on si vždycky ode mě veme ten papír a já mu to klidně dám. Z 9 stran jsem to sesekal na 4, z těch 4 jsem si tam ještě udělal poznámky, přečtu jenom některé příklady. Aby jsme si rozpomněli, protože se na to zapomíná. Že vy jako bývalá opozice jste tady navrhovali velkorysejší záležitosti. Takže tisk 808 o kompenzačním bonusu, například Zbyněk Stanjura, navýšení bonusu z 500 na 600 korun. Já u všeho nebudu říkat, tam, kde jsem si to dohledal, tak řeknu ty rozdíly, to by bylo asi 3,2 miliardy. Kompenzační bonus má být osvobozen od daně z příjmu fyzických osob. Dále, aby byly zahrnuti do toho kompenzačního bonusu i OSVČ na vedlejší činnost, to by dávalo v úhrnu 8,3 miliardy korun. Marian Jurečka ve stejném zákoně, ve stejném návrhu přišel s tím, aby podnikatel provozující výdělečnou činnost ve formě společnosti s ručením omezeným. Pak jsou tam nějaké další návrhy, já jsem z toho dal pryč ty duplicitní nebo opakující se, nebo to, co navrhl Miroslav Kalousek nebo Mikuláš Ferjenčík, který tady nejsou, takže nemůžou reagovat. Tisk 830, novela o kompenzačním bonusu. Marian Jurečka navrhuje do předlohy doplnit odklad termínu splatnosti DPH za celé období roku 2020. Ten odklad splatnosti by v té chvíli znamenal propad nějakých 150 miliard, jakkoliv by se to zase vrátil v následujícím roce, ale je to nějaký návrh. Dále, pro rok 2020 zrušit povinnost hradit silniční daň. Pozměňovací návrh upřesně definici krizových opatření a nárok se přiznává i OSVČ, kteří jsou zároveň zaměstnáni 250 korun denně, pendlerům 500 korun denně a tak dále, vynechávám. Vojtěch Munzár, na kterého se dívám, zase přišel s návrhem, aby se rozšířil okruh osob, které dosáhnou na kompenzační bonus i na mikropodniky. Teď mám tady Mikuláše Ferjenčíka, toho vynechám, a mám tady opět Zbyňka Stanjuru, který navrhl v období 1.5. až 8.6. zvýšit to na 700 korun za každý kalendářní den a v následujícím období do konce srpna na 900 korun. Cílem předloženého pozměňovacího návrhu je upravit výčet subjektů kompenzačního bonusu tak, aby se nově týkal i OSVČ, které mají příjem ze zaměstnání do 10 000 korun. Honza Skopeček, předložení pozměňovacího návrhu rozšířit okruh podporovaných na všechny OSVČ, to s podmínkou, že ty, jež původní návrh opomíjel, nyní dostanou podporu v poloviční výši. Tisk 850, opět kompenzační bonus. Věra Kovářová, rozšířit okruh členů rodiny. Člen rodiny se pro účely tohoto zákona rozumí příbuzný do 4. stupně. A tak dále, a tak dále. Pak jsou tady nějaké další návrhy. Tisk 1055. Věra Kovářová, vyplácení jednorázového nenávratného příspěvku krajům ve výši 500 korun. A pak jsou tady další návrhy kompenzačního bonusu, rozšířit jeho dopad na ostatní obory v momentě, když ten postižený nebyl postižen přímo zákazem nebo omezen tou činností, to znamená ty, které na to byly navázány. Já to prosím, pane ministře, vynechávám, protože nechci zdržovat, jsou toho 4 stránky vypreparovaných různých návrhů,
kde ty kompenzace a náhrady byly větší, delší, pro více subjektů osob a v součtu se bavíme o desítkách miliard navíc. Něco prošlo, něco neprošlo, ale přijde mi naprosto nefér v momentě, kdy vy jako opozice se stáváte koalicí, kritizovat po tom všem, co jsme tady prožili, tyhle ty kompenzace a bonusy za to minulé období s tím, že se staly základem pro tu inflaci. Protože vy jste navrhovali ty kompenzace a ty náhrady mnohem větší. A kdybych chtěl zdržovat, tak to tady všechny přečtu, všechny ty návrhy, které jste tady měli. Tisk 1134, ten je úplně nejčerstvější, zase zvýšit bonus z 500 na 667 korun denně a tak dále. Takhle bych mohl pokračovat, některé dokonce se zpětnou účinností od 1. ledna, tisk 1160, Marian Jurečka a tak dále. Nechci zdržovat. Tím chci říct, že vy jste to navrhovali, tak kdyby to prošlo, tak těch prostředků je vydáno mnohem víc. A to by mě potom zajímalo, co by pan ministr průmyslu na to řekl. Suma sumárum, za mě a za nás, tak jak je to koncipováno, to rozpočet zodpovědný není. Ty důvody jsem vysvětlil, položil jsem mi některé otázky, ale nesplňuje to ani ten parametr protiinflačního rozpočtu, respektive já tam trochu vidím tu schizofrenní pozici, kde v momentě, kdy vy jste byli v opozici, tak jste chtěli dávat více prostředků na kompenzace a teďka, když jste v koalici, tak nám to, co se na těch kompenzacích dalo, ještě vyčtete. Tolik asi shrnutí pohledu na státní rozpočet, který tedy klub Hnutí ANO nepodpoří a kolegové, kteří jsou po mně přihlášeni, si rozeberou ty jednotlivé kapitoly a položí otázky jednotlivým ministrům. Já vám děkuji za pozornost a za případné odpovědi na vaše otázky. Na moje otázky, děkuji. Děkujeme, pane poslanče.